Na zdar Kuky family, ještě než tady to video začne, tak bych vás poprosil, aby se na tomhle videu teďka hnedka nasázeli 2000 lajků. Teďka už po to video, pořádně tam ten lajk úplně rozbí, úplně ten lajk rozdrť. A pokud jste na tomhle kanál nový, tak budu rád, když se teďka přihlásíš k odběru a zapneš si i zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno nové video. A taky budu moc rád, když napíšeš nějaký komentář. A nezapomeň se podívat i na minulé video, na který máš teďka odkaz v kartě. Jinak děj tady tohle z toho dílu vůbec nepochopíš. Já to nebudu nějak zdržovat a už jde si video. Jo, pomoc. Už nás. Já tě ty svině jít. Já ti fakt zabiju ty svině. Ikone, oh shit, Ikone, Ikone, hej, sakra, Ikone, Ikone, stávej, Ikone, jo, Ikone, no pojď dýkej, v pohodě, ne, to jsem já v pohodě, buď tady, v pohodě. Jseš to ty, jo, jsem to já. Počkej, já, na, přetlak, úplně teďka, do hlavy, na takhle asi krev nebo něco úplně, počím otázka mi hlava. Tady kde zase jsme? Já to vidím, ale vidím docela rozmazaně ještě, musela nám to dát nebo něco takovýho. Počkej, pomož mi se zvednout, prosím. Obře se, když tak. Wow. A... Motal jsem něco jasně teďka. Proč jsme tady nějak hodiny čas, však jsme to nám mělo víc s těma policajtama minulo sakra. Se dostat pryč. A to stojí, co to stojí, pojď. No, jsem chceš blázen, že jsme zase tady u ní, víš jak to dopadlo minule. A moc se tady aspoň vím, jak to tady vypadá, já nevím. Je tam? Hej, proč tam není? Jdeme? Pojdem, zkusme to tím hlavním forem. Okay. Ale přece by nás nenechala otevřený, to je divný. Čekaj, já si myslím, no. Sakra, zmizla. Co děláš? Možná, Besek něco chystá, podle mě Besek chystá třeba nějakou zbraň, jak nás zabít nebo něco takovýho. Sakra, já jsem si nazval tu. Jo, počkej, já stej, tu. Točku vezmu. Super, super. Půjdeš. A připravila nás osvědčený věci, měl jsem páčidlo. Cože? Počkej. Můžeš mi říct, kde jsou ty dveře? Halo? To si děláš srandu. To prostě. Tak tohle ani nevypáčíme, když by se to páčilo měli, podělej, prostě podělej. Nejde. Hlavně ani jsme v tom a hlavně ani jsme ve slepé uličce. Budeme chytřejší, než si fakt myslíme. Ukaž, a tady to můžu už tady pryč tu točku. Dobrý? Jo, vypadá, že tady není. Hlavně potichu. Pora, pora. Tady něco musí. Oh, jo, je tady. Ok, tak co si bereš? Ten už? Vezmu. Jo, ty klíče vem, ty papíry nepotřebujem. Fuj, kosti. Ah, to tam jsou nějaký spisy zase do nějakých mrtvých lidí a takhle. To stejný tady, fuj, že? Nechutný. Tady nějaký dopisy. Tady jsou nějaký. Hej, tady. Proč mám pocit, že je přeškrkaný víc jako minule? Tak dávalo by to smysl. Však se zbavila ještě těch policajtů, že jo? Fuj, to je pravda. Co si děláš srandu? A tady už teda nic není dobrý, asi můžeme jít. Ne. Kam teď? Počkej. Kam teď? Tady tu není nic. Dělej. Počkej, ne, za náma je díra, Ale, teďka. Tom, Skákej. Jsi v pohodě? Počkej. No, dobrý. Rozsvítím. Okej. Pojď. Počkej, co? Sakra, to říkaj mi zaslo. Počkej, já jsem se až teďka uvědomil, jsme spadli do vody. Koukej na ten komplex. To si děláš srandu. Jak to může pokračovat tady tohle ještě? Jak to může být velký? Počkej, já si tady vezmu novou trošku. Radši. Bože. Můžeš mi, tady to není zmapovaný, chápeš to? Tady prostě na tohle žádné mapy neexistují. Ale může... jak se teďka odsud dostaneme? Jdeme dál? No samozřejmě, co nám jiného zbývá. No, ty, ale vezmu počkat, si tady tuhle točku, jo? Ja? Jo, tak si, jo, vem si. Ne. Já nechci už okay. Další... Tohle vypadá hodně špatně. Počkej, nechoď semka, já asi jenom podíval, jestli to je pevný. Jo, dobře. Tak po jednom? Fuj, počkej, já jenom...
Oh shit, to je pár kroků na pojď. Pokud to unese tebe, tak i mě, nekoukej se dlouho, dostaneš závrh, pojď. Pojď. Oh shit, wow. Asi, dobrý. Počkej, drž se. Co to je? Asi se celý drž se. Ne, Ikone. Jo, bože. Sakra. Ne, to mi, jseš v pohodě? Dobro, jsem na patu, hrozná výška. To si děláš srandu. Jsem v pohodě, ale můžeš mi nějak pomoct? Já jsem se lekl, že se... počkej, jo, počkej, možná tady... Dobrý, co to je? Nějak? Já to asi nevylezu sám, hrozně pojedno. Počkej, tady tu, dej. Dobrý? Oh, shit. Ty kukaj, počkej. Oh, fuck. Okej. Špala asi dokážeš, tak počkej, tata, pojď, já ti podržím, běž tam. Tady po telerii, oh fuck, vidíš? Počkej, rozsviť, no, a nebo mi udej. Jo, to je dobrý nápad. Dobrý? Jo, počkej. Předělám si, jo, pojď. Jo. Tak chytni mě za nohu, jo? Jo, pojď, tři, ne, dva. Za tuhle ne. Okej, tak okej, tak dobře, teď, pojď, jo. Teď. Super, dobrý, držím se rukama, pohoda, pohoda. Jo, tak běž. Vylezeš to? Jo. Stal to na mě, jak jsou to počkej, dám svůj do pusy. Okej. Dobrý? Dobrý, v pohodě. Tady to už dáš, jo, dobrý. Nice. No, děkuju. Oh my god. Per. Ty krása, vyčil jsi, jak to bylo hluboký? To je workout, jo. No, to mělo minimálně tak 30 metrů. Ty kam, čum. To bys skapal, když bys nechtěl. Další fotky. Škrkaný, opět. Na, tady tu točku si vem, tady. Jo, okej. Oh shit. Pojďte tam dál. Jo. Počkat, cože? To jsem si tady? Asi já nám to páčilo, ona mě ho zebrala. Tak no, počkej, tady jakože nějaká jiná cesta, tak ježiš, fujili. Hele, jde to nahoru, no, takže... A je brutálně zarostla, ale ukáž, počkej. Jako je, ale potřebujeme, aby to šlo nahoru. Kamu, právě, to, čum, jestli jsme v podzemí. Pojď se bývat tady tudy, tady, to myslím, že jsme spadli do té vody tak 20-30 metrů. To bude brutálně daleko, to jsou jak... Nějaký doly nebo něco takové. To by mohla být správná cesta tady možná, jsou, ale kámo, fakt doly nějaký bývaly. Můžeme to zkusit? No to je, jasně. Ale to hodně porupaný jako fakt. No prostě to dali ani bacha. Kdyby cokoliv, tak uskoč jakoby na stranu a chytni si těch lián, jo? Když by to nějak se řítilo nebo takhle. Víš, že předchod tady bylo rozhodně třesení, že jo? No, pojď. Dobrý? Já se dívím, že to vůbec drží. Jakože to bylo možná... Rupe to. Rupe dřevo. Já to úplně slyším, no. Oh shit, co teď? Počkej. Po těch lián ne, to nedáme. Tady dívej, pojď tady. Jo, jsem to tady vyná, tak. Tak. Tady to jde pryč. Dobrý. Počkej. Co se z toho vyjde? To moje pota. Dobrý. Ty krása, fuj, to je výška. Pojď. Dobrý. Bacha. Hlavně do mě nežduchni tady. Počkej. Okej. Oh, fuck, to je fakt výška jak svině. Ty jo, já fakt asi dostanu závrat, jakože já z výšek nemám zrovna dobrý pocit. Ne, že bych se bál, ale nemám zrovna dobrý pocit. Tě fakt zároveň, kámo, jak to tady dlouho už tak je. Tak ale hrozně porupaný, furt slyšíš, jak křupe to dřevo. No, ne, asi. Tady něco hoří. Hej, počkej, tady už se asi dostanem. A jo. Tak vypadá. Já se už asi fakt už nedostanem. Počkej. Mám to zkusit, tady přes dřeva? Ne, to může rupnout. Koukni se na... Počkej! Už se asi víc nedostanem, dál. Vypadá to docela, já tam že tam je úplně nevidím. Zavalený. Ale... Je to tam zavalený něco a... Něco se tam hýbe. Prostě. Ale jakože schod kam chybí hodně, no to je pravda. Takže já nevím co teďka. Počkej! No, já jsem to říkal, že tam něco je. Okay. Vypadá to jako nějaká vedlejší cesta. Ale dopis nějaký a brýle. Jestli že to chcem číst, však to je pen na každé stopě. Ne, ale je to divný, že to je tady všude. To není dopis, to jsou spíš jakože nějaký plánky k tomu popsaný. Nevím. To vypadá jak nějaký barák. Nejsme detektivové o to, aby jsme to tady řešili, musíme se odsad dostat. To je teďka to hlavní. Tady zase to nepotřebuju. Taky jsi to viděl? Kéž by ne. Hrabe nám teďka obou, nebo co to bylo? Mám teďka úplně mraz v zádech, co teďka? Aspoň, že to nebyla reálná Granny. Nebo mraz aspoň to tak vypadá, že nebyla. Počkej, tady mi to něco připo... Počkej. Není to... Oh, jo, světlo! Jo, světlo! Jo, umáš. Jo. Ne,
Ona se rozednívá. Počkej, čum, dívej, tady je to zasypaný. To je ta díra, ukáž. Tady musel zasypat asi. To se mi třesení nebo to bylo. A čum, dívej, když půjdeme na zpátek, koukej. Jo, tady je to už zadělaný, tady jsou krabice. Až to bylo, ono to bylo zadělané i předtím. Jo, dívej, to jsou ty krabice z druhé strany. Tam jsme byli, my jsme tady kreseli obešli. Tak to obešli, oh shit. My jsme se dostali nahoru, pojď, jdeme. Jo, běž. Konečně. Počkej, ale dávej si na ní bacha hlavně. Oj, okej. Tak patu přežiješ, tím to doslovíš, teďka ti nebo život, chápeš? Pojď tudy, nepůjdem přes les. Dobře, to už nebudu tam riskovat. Teďka, počkej, ale teďka kam půjdem? Já nevím. Teďka já bych se šel, ale doma nás bude čekat. Ale zase nás bude čekat určitě u těch policejních aut, protože, že jo, to je hlavní. Takže teďka bych se šel zbalit a šel bych prostě fakt zdrhnout pěšky prostě, nebo cokoliv, prostě někam jdu úplně do jiného lesa. Okej, já bych šel ale asi do města, to no, nahlásit města, nebo cokoliv. Ale město je 12 kiláků, kámo, to nás může kdykoliv chytit. To ale rozhodnívá se tak jako... Zbytek pobereme nějak doma. To když vedne třeba to, se po nás nepůjde. No se na to bude čas, ale s takovou dojdem domů ve tmě. Tyka, to je pravda. Jdem, a už tady je ten vchod. A přesně jak jsem říkal, v noci. Ach jo. Počkej, ne. Takhle ten dům nebyl, ne? Ne. Počkej, co? To je nějaký Armageddon nebo něco? Počkej, dávej si bacha, třeba to je past. No, vypadá to docela jako podezřele. Náš barák, sakra. Kdo to, ne, neříkej, že to je chata. Ale světlo, jak to se fukuje, elektřiče. Hele, nebudu to dřívat, ber všechno, co je tady. Ber všechno, jdeme do města, musíme jít zpátky do toho našeho panáku. Tady, já tady beru jídlo, tak. Okay. Tady je zbraň, super. Tak počkej, já si udám, já se to nějak přeorganizuju. Dobrý, mám to všechno u sebe. Já si rovnou přebiju, počkej, tak. Kuky! Ne. Co teď? Vymyslí něco, sakra! Počkej. Ty svině!